Tak jsem tak přemýšlel, jestli třeba v 70. 80. letech byly ty telefony. Ne, ale já bych se hned zeptal, jestli si o to řekl Karlu Gottovi. No, a kdyby jo, tak bych řekl, tak mi pošli to video. Byl bych z toho venku. No a pak bych napsal, no ale to byla Jarunka o 20 let mladší. No, ale ne, tak to je tak. Ta představa toho fanouška, že to pro vás nic není, že se to akorát netuší, že těch žádostí může být jaký 300, že jo. Denně. No, že byste celý den tam načítal a nyní, Františku, k tvým 60. No a večer byste si šel lehnout. Říkal byste si, já zítra udělám tady lety. Ale vy, teď jsem si uvědomil, vy jste vlastně ten klasický představitel, hrajete na kytaru, že jo? Od kdy hrajete na kytaru? Já jsem hlavně pianista. No a na kytaru hrajete taky? Taky hraju na kytaru. No a od kdy hrajete? Třeba od 7, to mi táta poprvé. Od 7, to je ono. Táta mě vzal poprvé do hospody naproti těm bordelům, právě to se jmenovalo U princů a tam jsem začal hrát olympiky v 7 letech, můj první koncert. Vydělal jsem 30 korun. Od koho? No těch chlapů, tak co tam sedí u toho piva. Já myslel, jestli holky házeli z okna. Ne, ne. No, holky byly spořivý. Ne, ne, vy jste představitel těch, co já je tak trošku nenávidím, co nám vždycky odtahli ty holky od ohňů a ode všeho. Přišli s kytarou a já jsem viděl už z dálky, jak jde s tím futrálem a říkal jsem, je po všem. Je po všem. Aha. No je pravda, že my jsme měli štěstí, protože k nám všichni jezdili na ty školy v přírodě. Ještě vám to tam navážel. Nám to navážel, ale vlaky. Po stovkách. Jste se uměl narodit. Já teda. Jsem se... Vám to tam voz, to mně nedošlo. Vždycky byly ty diskotéky a tam jsme se... To bylo neuvěřitelné. Já jsem se vlastně narodil v ráji, když o tím přemýšlím. No proto vy se furt usmíváte. Ano, ano. Vy jste odkojenej štěstí. Jenom vás tam slíkali, já nevím. Ne, no tak mě slíkali pohraničníci, ale jinak já byl ten, co jsem tam držel nějaký vtipy rádoby a pak přišli tyhle ztracený. S kytarou třikrát do toho brnknul a ty holky hned. A bylo to ztracený teda. A bylo to bez šance, ta muzika to je jako král, že jo, a u toho ohně ještě. A co chcete holky a oni to, a teď on jí to zahrá, ona hned slzy. A já už jsem tak jako dělal, že se starám o brambory a o bůžky. No, protože už jsem tam byl navíc jako. To úplně cítíte, že tam nemáte bejt, tam je on. Ale takhle já se cítím potom, když se to překlene k tomu, že se jde tancovat na diskotéku. Já strašně jako neumím tancovat a to přesně, jak jste říkal, pak dělám, že tam jako nejsem a vlastně, že mi někdo píše a tak, takže znám ten pocit. No tak ale, když ho máte většinu dětství, tak vám to ovlivní. A na druhou stranu, to mě nedošlo, že vám to tam vozili do školy v přírodě, že jo, tak. Ale to je krásný. A jak je to tam s dopravou? Jezdí tam náklaďáky? No teď už naštěstí ne. Teď už ne, že jo? Tam jezdili ale. Jezdili, bývalo to hodně, no. No, tam bylo docela provoz, protože to bylo, no tam už asi, já nevím, kolik kilometrů před Rudou si vás prohlíželi s tím samopalem, že jo? Ano, já si to pamatuju. No, mě vyváděli s tatínkem jednou z lesa ve 4 letech, když jsme šli na Borůvky za samopalama. Taky, tam měli všichni samopal. Jo, dost, ano, vlastně, i když jsem hrál, si pamatuju někde, nebo ne, když jsem to viděl, nějaký fotky, tak tam ještě furt někde byly jako vystaven ty samopaly. Jako prosím vás, a ta německá část, ta nějak chátrala, nebo co, že jo? Chátrá furt. Jo, a oni to prý nějaký kupovali Češi tam část? Tam už, já si myslím, že už tam víc Čechů než Němců. Jo, to by byla první taková dobrá výhra, ne? Že bychom je tam přeskupili. To by bylo dobrý. No ne, a tak když si to bylo 50-50? Když jsem poprvé přijel do Bavorské Rudy, do té německé, tak jsem měl úplně slzy v očích. To bylo jako hodně diametrálně rozdílný. Že ty bavoráci, že jo? No tak jo, Ještě ty kytičky v těch oknech a tak. No jo, to bylo všechno. A proč oni zmizli? Těžko říct, nevím, je to tam fakt hezký, ale všichni se zamířili do větších měst, do toho Mnichova. No, nebylo to v tom období těch bordelů? No to, jako jestli to spíš mizeli k nám, ale... Jo, no chlapi, tajně, ne? No. No ne, ale tak to se dělalo postupně, se tak vystěhovávali? No vlastně jo, no. Jo. Dneska tam opravdu je toho málo. Jako Němců, ale baráky tam jsou, ne? Baráky tam jsou, skoupený Čechama. Jo, no to je hezký. No, za chvíli koupíme Mnichov. A dál. No, zavřem to v Berlíně potom. Tak někam k tomu, k moři, to by se nám ještě hodilo, ne? Nějaký? No tak to tady ale lidi si to tady Češi furt jezdí k moři právě, protože toužíme po moři asi. No. A tak si tam dojedu. Já myslím, že je lepší si tam zajet, než tady mít všechno. Tak si představte, že bychom tady ještě měli bohře. Pohřeb? Moře. Jo, moře. Ale já myslím, že my, no pohřeb tady budeme mít určitě, ale... My máme nejvíc bazénů v Evropě. Fakt, no, jo.
Co, no vy taky ho máte. Mám, no. No. To nevěděl, ale tuto. No, a to souvisí s tou touhou po moři. Já myslím, že jo, no nejvíc v Evropě. Možná jo. A dokonce to vidíte z letadla, když se díváte dolů, no. Tak furt jsou lesy a to najednou se objeví. A to je Česko, to je jedna modrá louže za druhou. Ale to i ve statistikách jsem četl několikrát, že máme nejvíc bazénů ve střední Evropě. Život, že neslyšel. No a tak já neznám skoro nikoho, kdo nemá kromě sebe. Vy nemáte bazén? Ne. Protože ho mají všichni. No, tak to je dobře. Nemám bazén, ne. Nebudete ovce, že jo? Ne, ale on se taky všude nehodí. A kde se třeba nehodí? No tam, co jsem já. To je vrchovina. No. Nikdy se to nehodí. Tak když jste v Železný Rudě, to byste byl blázen bez bazénu. Tam, ale na druhou stranu Železné Rudě nejsou moc bazény. Ne, no tak tam bych ho měl. Bych řekl, i v Rudě můžu mít bazén. Ne, ono někdy krajinotvorně se to nehodí. Jo. No je to takový hnusný, jako v tom svahu, nebo tak najednou to tam nemá co dělat, no tak takový úplně venkovský, skromný chaloupky se to nehodí. Mám ho zrušit? Ne, ale já mám skromnou venkovskou chaloupku. Takhle, jo, dobře. Já jsem skromný, pokorný. Taky. já se úplně stydím, že jsem si koupil bazén teď. No, tak. Je to trošku presárna, možná, ale... Možná ho nenapustím letos. Takhle, já myslím, že ho nenapustíte, až na to dají nějakou daň nebo stočný na ty bazény, takže najednou se z toho začnou stávat takový skleníky jenom na zeleninu a tak. Můžu otužovat, ale zase. Otužovat. No, ale ne, tak to je tady vášeň po té vodě, nějaký povědomí, že máme málo nebo co, nevím. Ale mně to je jedno, co kdo má, mně se to tam zdálo nehezký. Takovej... nejhnusnější, jak si váš moment pro vás, tak když si to zrekapitulujete, jako že jste v tom byl zkušený, tak vás asi jen tak něco neto, ale že do dneška je to pro vás nepříjemný, si na to vzpomenul. Z těch kaus, myslím. Jako. Z těch kaus, no samozřejmě mediálně známá kauza, rozřezaný, upečený, uvařený dva homosexuálové. Hmm. To bylo ošklivý docela. No, těžko říct, co vás překvapí, no. A ono pak v určitý fázi už nic, ne? Nic, no. To se dá tak jako tím, že to je denně, ne? Je to denně a ne denně, teda to bych no, zase přeháněl, ale často. No a nebo je to taky, se stane třikrát denně jsem byl na vraždě, jo, tam potom už vůbec... A vy si nemůžete odložit na druhý den? Nemůžete. Tak já už jsem dělal dvě dneska, ale jak já si udělám no, ráno? Máte takzvaný dosah a prostě musíte na to jet, takže jedete dopoledne, k večeru přijedete domů, je to zpracovaný, no a pak třeba v 10 večer jedete a ráno ještě na kolem pátý hodiny jedete po třetí. No. To... A kolik vás ale jelo víc, nebo vy sám? Ne, ty dosahy se držely ve dvou. Ve dvou. Jo, a vy jste jeli dva? Dva. A máte rozdělený úkoly nějak? Ano, tam ještě jede krajský výjezd, který teda to dělá, to místočinu. Vy jako za dosah za vraždy, kdy teda, když je to evidentní vražda. A kolik, jaký jste měl dosah na vraždy? Týden. Co? Týden jste to měl. No ale jaký dosah jste měl? Prahu jenom. Prahu jenom. Prahu. Takže třeba, když mají do Rudu, tak to má až... To je z ruky, no. Do Berouna. Ne, jenom Prahu, ale říkám, někdy třeba nebylo 14 dnů nic, což byla v 90. letech výjimka, ale taky se stalo, jak jsem teď říkal, že byly i tři denně. No a když jste jeli, může se stát, že jste se tam pohádali třeba? Taky. Jo. No, ježiš. No, ne, to si představuju. No, ale to bylo dohadování, už ta spekulace o tom třeba, co to je za případ, ne? Tam se hodně, v prvním kole jsme se pohádali kvůli právní kvalifikaci, jo? Tam kluk z obvodu říká, je to vražda a já bych jako hned nebral k nám, jo, případ, tak jsem mu tvrdil, že to je ublížení na zdraví, jo, třeba, no. Nebo, jo, to je ta právní kvalifikace. No a... Takže potom jste se dohadovali a takový vražda, sebevražda? Taky, taky. To někdy zase
90% těch případů bude jasných. Buď je to vražda, nebo je to evidentní sebevražda. Ale máte sebevraždy, někdy i ty vraždy, že prostě ono to tak úplně patrný není. Jo? Že tam jsou takový že se to nepozná momenty, nepozná se to na první pohled. Máte možnost si tam k tomu přizvat soudního lékaře. Jako... Ale vám pomohla DNA potom hodně, ne? To bylo průlomový. Jo. Tam jako genetika, tam pak už ty zločinci to neznali, jo, takže byli neopatrní. Oni nikde, že z něj kapal pot nebo něco takového, to moc nebrali v potaz. No, ale tak co dneska dělá, když z něj kape pot? Jakože se pořád otírá při tom, nebo co? Ne, nakape vám na stůl třeba. No dobře, ale jo, když se potí při vraždě, tak se potí dneska taky, i když výbr DNA. To jako v tom to mají. Dá jako si bez... pozor třeba, utře to, jo, utře to. Nebo aha, prostě, jo, už se to zná, už je to všeobecně známý, viz mobilní telefony všeobecně známý, ale tehdy, když jsme začínali ten 93., 94., to ještě moc známý nebylo, takže tam tenkrát půlka Valdic se dělá za genetiku anebo za mobilní telefon. To byli překvapený, ne, když jste jim to oznamovali? Byli. Jo. A obdivovali vás. Nebo jak, oni, jak to vypadalo, když jste mu řekl podle DNA, oni nevěděli, co to je, ne? To jste mu vysvětlil. Prostě, jo. Že nějaká... A co, když vám nevěřil, hele? To je jeho problém. No. To byl jeho problém a oni to neznali ani advokáti jejich pomalu. Jo, takže on mu do nekonečna říkal, mlč, nevypovídej prostě a tak dále. Tohle je opravdu, když se ta genetika povedla, tak jako to byl průlom. Ale ona, to nebylo hned 93. My vím, že první genetiku, my jsme vozili do Bratislavy. Tam byl profesor, teď jsem ho zapomněl. A ten to dělal pro vás? Ten to dělal a... A to prosím, byl první, který s tím přišel. A vy jste dělal taky výslechy s těma různýma? Dělal. Jo. Protože první výslech dělá kriminálka. Jo, to je, můžete to i, většinou se to teda píše, samozřejmě protokol o výslechu osoby podezřelé, tam on vám řekne něco nebo neřekne. No. A teprve s tím jde zase si sednout k vyšetřovateli, kde už musí být advokát, jo, a kdy už teda to má nějakou právní hodnotu. Tady on, když to přizná i na ten protokol toho podezřelého, tak to může kdykoliv odvolat. Aha. On řekne, já jsem si to vymyslel, policajti na mě tlačili prostě, jo. Jo, a tak dál. A je tam už přece jenom, když jako obviněný u vyšetřovatele teda vypoví, už teda se na to u toho soudu kouká. No tak vy jste tam byl kolik let? Já přišel na vraždy v 81. roce a mimo asi roka půl, kdy jsem dělal nějakého vedoucího, někde nějakou funkci v podstatě zbytečnou, tak jsem se tam záhy vrátil a byl jsem tam do roku 2012. Aha. A pak jsem teda přešel, protože se měnilo nějaký vedení toho oddělení a tak dál, tak jsem přešel na místo vedoucího krajského výjezdu. Aha. Což je práce obdobná, ale tam prostě na to jedete, akorát uděláte takový ty základní věci, jakožto výjezd, technik, vyšetřovatel, operativec. A ráno to předáte a v podstatě s čistou hlavou jedete domů. Aha. Máte 24, jo? Těch 24 hodin někdy nevyjedete, ale většinou teda vyjedete, někdy vyjedete na 4 věci. Jo? Není to vždycky jenom o násilí, to můžou být i vloupačky velkého rozsahu a podobně. No, no to ty 90, to se vraždilo, kradlo všechno, to byl plný provoz, jo? Byl.
A jako, to byly hrozný, pro nás aspoň, jo, no. To byly hrozný časy, protože no, se nezastavil. Já a mě kradli auto jednou měsíčně. No, teda auta, vytloukali no. V okno a brali rádio, každý měsíc. Jo. A oni mi říkali, to je tím, že bydlíte u parku. No, no přesně. Já říkám, čili od parku to bude, no, ten park, oni mají, že se tam schovají. Mě dvakrát vykradli služební auto. Vám. Snažili se ukrást, no prostě já teda ze svýho jsem si koupil takzvaný Bullock. Ano, jo, vím, no to byl hit tenkrát. No. A mě to poradil jeden renomovaný zloděj aut, když jsem se optal, jaký alarm si mám dát, no, jo. Prostě mimo výslech, který jsme s ním měli, a říkám, hej, to je takový expert, poraďte mi. Mám tě tady po 8 letos, mohl bys mě říct? No. On nebyl pražskej teda a on na mě tak koukal nedůvěřivě a říká, pak když zjistil, že to opravdu myslím vážně, jo, tak říká, vykašlete se na nějaký alarmy, to vám odkoduju laptopem prostě a tak dál. A povídám, tak mi řekněte, co se, dejte se tam Bulloka. A povídám, proč? A povídám, no protože když to jdete ukrást, tak to musíte uříznout ruční pilkou. Ono to je tvrdý kov a teď jste skloněný hlavou mezi pedálama a nevíte, kdo vás veme baseballkou přes ty záda. To je hrozně blbej pocit. No a takhle, to byl hodný, že vám to celý taky popsal. Tenhle mi to takhle popsal a jako v podstatě asi měl pravdu, protože mě vlezli asi třikrát do auta, jednou do mýho, dvakrát do služebního a když tam viděl Bullock se, Bullock, znamenal, se to jmenovalo, tak to zavřel a šel pryč. No, to bylo hrozný práce s tím, že? Je fakt, že zničil zámek, nebo pak už, když jsme měli ty centrály, tak vám to zničil, ale je furt lepší než ukradený auto, no. No to bude, ale když vy jste vám ukradli takhle auto a v soukromí vám taky něco ukradli ještě kromě auta? Jo. A jako oni nevěděli, u koho kradou teda? Nevěděli, no, tak jako... A co vám ukradli? Jednou mi vlezli do auta a něco tam poničili. No. A ještě jsem měl jednou... Jo. Tašku s nářadím. Vám vzali? Jo. A kde? Protože jsem byl na chatě, a tam jsem něco jako dělal a já tam měl vrtáky a páčidlo a takový prostě... No, takový prostě... Takový věci, co detektiv potřebuje. Když jsem odjížděl z chaty, tak jsem si to nedal do kufru. Moje vina. Zapomněl předtím. A za sedadlama jsem tu tašku měl. No. No, tak se tam vloupal, zničil mi zámek a... Ještě mi ukradl tu tašku s tím vercajkem. No, no tak to on nevěděl. Já myslel, jestli... Protože... jako, helejte, nás učili ještě takový ty starý, na ty instruktoři, na ty střelby sebeobrany a říkali jednu dobrou věc. Lepší odsedět rok, ale zůstat naživu. Než mít pomníček. Nechci, aby mi odsuzovali tady lidi, jo, to ale než mít pomník, no. No, tak dobře, no. A vy máte zbraň? Mám. Tady teď taky? Mám. Tady snad... Že bychom se tady vykropili malinko. Tady snad žádný nebezpečí nehrozí. No, s váma člověk neví, ale... Si říká, on mi odebře barák, stá bobu. A vy si stěžujete, že vás nezdraví, hele. No. Už se odstěhoval. To se mu nedivím. To. A dostal bomba, on spadnul? No. Jo. Takhle, když jste on už to pak... nečekal hlavně. On no. Myslel, že já ho poznal, že no. Soused, jo, je to soused. Tak, a vy, když jste šel pak nahoru, ještě ležel nebo už se sbíral? Ne, já ho zved. Jo. Já ho i tam doved k tomu před jeho dveře a ještě jsem... Já bys to předal, jako. Popřel ne, od dveře. Ne, předal, ale prostě opřel od dveře, zazvonil no, jsem mu a jako...
To ano, ale tak no to, za to nemůžeš. Protože jsou teda všechny ty tři, co jste vyjmenoval, úplně nový jako. Ty varianty. No. No, ale tak jako dát mu najevo takový jako... Musíte počítat s tím, že vy jste pro ně jedinej, komu on se může svěřit. Každý má potřebu, když něco vyvede, udělá, prostě o tom někomu říct. No. Jo, jenomže to, že někoho zabil, znásilnil, těžko to může vykládat rodičům, no to je manželce a tak dál. A on nakonec, když si to srovná, něco možná advokát, a je tomu většinou nevěří, ale zbyde mu ten policajt, ten detektiv, s kterým si může sednout, dát si kafe, zapálit si a prostě to probrat, proč to udělal. No a dobře. Má potřebu to vysvětlit. No a vy jste to s ním takhle probíral, to chvíli trvalo, ne? Jo, to trvalo. Byly hodiny? 12 hodin třeba. Ježíš, no a pak jste šel domů a vyprávěl jste to doma třeba? No já neměl komu, protože jsem neměl rodinu. Ne? Ale to se nedá vyprávět. No to jsem si tak představil. No takovej detail. Člověk doma řekne, dneska to teda byla honička, ale... A teď vyjmenuje to, tak ono to je jako pro člověka, který v tom není zvyklý, něčím, to je hruzostrašné. Stravitelný, ano, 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 ano. A i pro vás, co jste v tom byli, tak některé věci byly taky těžko stravitelné. A pak jsou takové ty věci, kde je mrtvej dlouho, ty tekutiny, pachy. Ano. To vás rozesmálo, jo? Ne, teď, jak jste to říkal, jak jsem se vzpomněl na kolegu, když jsem teda zase začínal, tak jsme jeli tady pod Bílou Labuť, pátý patro bez výtahu, 30 stupňů venku. Ten člověk tam byl 14 určitě. A v autě do mě vandrovali ty starý, ne aby se tam pozvracel místo činu a ne aby se ti tam udělalo špatně a ne aby tohleto. Jsou dobrý pokyny, no. A já říkám, no prostě uvidíme. Ten který nejvíc do mě šel, nějaký Milan Arnold, taky už tady není, tak vylez to pátý patro, ty dveře byly zavřený, ve čtvrtém říká, no jo, už to tady cítím, a pak největší hrdina šel, takhle jak jsou těch starých dveří ty špehírky, tak nazve tu špehírku a jeho velký nos tam zasunul a zhluboka se nadech. Nadech, no. To bych mohl dělat já. No, já taky. Vy taky, to máte taky. Máme nosy prvního oddělení, že jo? Já několikrát jsem strkal nos do špehírky a teď on se zhluboka nadech a já na něj koukám, co dělá, on tam úplně jako zcepeněl. A teď stál u těch dveří s tím nosem zaraženým. Dál teda a dělal. No, a bylo mu zlé, jo. Vyběh do mezi patra na balkón a ulevil si. Ulevil si, no a už tam nemohl. To jak jednou blbě nasajete, tak už tam nejde. Jsem rád, že jste mi to řekl, a na to si dám bacha. Dejte, aby ten první nátah byl jako, no, jak si můžu pomoct, jako nijak. Nějak, dechat krátce, no prostě. Jo. Ale to si nepomůžete, ani kapesník, voňavky a tohle, to nic. Nepomůže prostě. No tak vy jste tam byl kolik let? Já přišel na vraždy v 81. roce a mimo asi roka půl, kdy jsem dělal nějakého vedoucího, někde nějakou funkci v podstatě zbytečnou, tak jsem se tam záhy vrátil a byl jsem tam do roku 2012. Aha. A pak jsem teda přešel, protože se měnilo nějaké vedení toho oddělení a tak dál, tak jsem přešel na místo vedoucího krajského výjezdu. Aha. Což je práce obdobná, ale tam prostě na to jedete, akorát uděláte takové ty základní věci. Jakožto vjezd, technik, jo. Vyšetřovatel, operativec. A ráno to předáte a v podstatě s čistou hlavou jedete domů. Aha. Máte 24, jo? Těch 24 hodin někdy nevyjedete, ale většinou teda vyjedete, někdy vyjedete na 4 věci. Jo? Není to vždycky jenom o násilí, to můžou být i vloupačky velkého rozsahu a podobně. No, no to ty devadesátky, to se vraždilo, kradlo všechno, to byl plný provoz, jo? Byl.
A to byly hrozný, pro nás aspoň, jo, no. To byly hrozný časy, protože no, se nezastavil. Já a mě kradli auto jednou měsíčně. No, teda auta, vytloukali no. V okno a brali rádio, každý měsíc. Jo. A oni mi říkali, to je tím, že bydlíte u parku. No, no přesně. Já říkám, čili od parku to bude, no, ten park, oni mají, že se tam schovají. Mě dvakrát vykradli služební auto. Vám. Snažili se ukrást, no prostě já teda ze svýho jsem si koupil takzvaný Bullock. Ano, jo, vím, no to byl hit tenkrát. No. A mě to poradil jeden renomovaný zloděj aut, když jsem se optal, jaký alarm si mám dát, no, jo. Prostě mimo výslech, který jsme s ním měli, a říkám, hej, to je takový expert, poraďte mi. Mám tě tady po 8 letos, mohl bys mě říct? No. On nebyl pražskej teda a on na mě tak koukal nedůvěřivě a říká, pak když zjistil, že to opravdu myslím vážně, jo, tak říká, vykašlete se na nějaký alarmy, to vám odkoduju laptopem prostě a tak dál. A povídám, tak mi řekněte, co se, dejte se tam Bulloka. A povídám, proč? A povídám, no protože když to jdete ukrást, tak to musíte uříznout ruční pilkou. Ono to je tvrdý kov a teď jste skloněný hlavou mezi pedálama a nevíte, kdo vás veme baseballkou přes ty záda. To je hrozně blbej pocit. No a takže to byl hodný, že vám to celý taky popsal. Tenhle mi to takhle popsal a jako v podstatě asi měl pravdu, protože mě vlezli asi třikrát do auta, jednou do mýho, dvakrát do služebního a když tam viděl Bullock se to jmenovalo, tak to zavřel a šel pryč. No, to bylo hrozný práce s tím, že? Je fakt, že zničil zámek, nebo pak už, když jsme měli ty centrály, tak vám to zničil, ale je furt lepší než ukradený auto, no. No to bude, ale když vy jste vám ukradli takhle auto a v soukromí vám taky něco ukradli ještě kromě auta? Jo. A jako oni nevěděli, u koho kradou teda? Nevěděli, no, tak jako... A co vám ukradli? Jednou mi vlezli do auta a něco tam poničili. No. A ještě jsem měl jednou... Jo. Tašku s nářadím. Vám vzali? Jo. A kde? Protože jsem byl na chatě, a tam jsem něco jako dělal a já tam měl vrtáky a páčidlo a takový prostě... No, takový prostě... Takový věci, co detektiv potřebuje. Když jsem odjížděl z chaty, tak jsem si to nedal do kufru. Moje vina. Zapomněl předtím. A za sedadlama jsem tu tašku měl. No. No, tak se tam vloupal, zničil mi zámek a... Ještě mi ukradl tu tašku s tím vercajkem. No, tak to on nevěděl. Já myslel, že protože... Já vravím, cukor je život. No a v podstatě tyto tartaletky reprezentují ty hlavné kapitoly, které jsou v té kuchařke. Kuchařke. No, u vás je zajímavý, jsem koukal. Vy jste se narodila v Norsku, že jo? Hej. Pak jste žila v Banské Bystrici. Je to tak. A pak jste přišla do Prahy. Ještě mezi tím Bratislava a Amerika, ale... V železný rudě jste nebyla nikdy. Já jsem si to teraz googlila, no. Googlila jste si to, že jo? Dobrý. Pěkný vy. No, to jste, buď dáte železná ruda nebo Marek ztracený, oboje ukazuje hned rudu. No, to je úplně na hranicích, no. Ne, mě to tak jenom zajímalo. No tak to je taky zajímavý, že jste se narodila v Norsku, protože tam rodiče byli? Áno, v podstate môj ocino tam pracoval, mal tam hudobnú školu, aha, bol to muzikant, takže hrával na lodiach a tak ďalej. No a v podstate jedného krásneho dňa sa vrátil za rodinou na Slovensko a uvidel moju maminu na plagáte, no a začala love story. Jo, takhle, on přijel, to tam byl sám áno, ešte. Áno, áno. Šiel na Slovensko, tam uvidel maminu a ona byla... A začali dopisy. Dopisy, jo. No to na Slovensku se tak začíná. No. Počkej, to je krásné. No to je krásné. Ale tak no. 100 rokov dozadu. Ale tak malo to svoj šmrnc. Mama má ještě stále odložené tie listy. Já jsem ich nečítala radšej. Ne. Lebo nechcem, čo tam je napísané, vedieť. No to je romantický, ne. Hej, a potom som bola ja. Pak ste byla vy. A maminka žije na Slovensku, nebo... Oni obidvaja už žijú so mňou tu v Prahe. Jo. Mm-hmm. No a teďko ste se dala
do toho vaření. Vy jste pak vařila v restauraci tady, že jo? Já jsem stážovala v restauraci a v podstatě jako pan Kašpárek, čo je porodca v súťaži, tak on má myšlenickú reštauráciu a tam som mala možnosť pôsobiť nejaký ten mesiac. Takže to bolo veľmi príjemné a bol to stret s realitou. Bol to stret s realitou. Teď vydávate knížku, pak ste taky vařila s kolegou Paul Reichem, že jo? Áno, áno. Vlastne táto kniha je v jeho nakladateľství Sevruga. Aha. Pod jeho záštitou, takže... On na to dohlížel s váma. Veľmi mu za to vďačím a je to tak. No a shledala ste za tú dobu, co sa tomu venujete, třeba něco, co vás překvapilo v Česku z hlediska vaření? Bylo tady něco úplně jinak než třeba na Slovensku? Tak já jsem v podstatě, jako jsem vravala, na Slovensku jsem nikdy nevarila. Keďže já už žijem 8 rokov tu, tak nasávám ty gastrotrendy iba tu. A čo ma prekvapilo, že ta úroveň ide celkom hore. To vás překvapilo? No, tak lebo ako přece na Slovensku. Nepůjde dole. No tady to jde hore, třeba speciálně v Praze to jde hodně hore. Tak v Prahe áno, ale keď to beriete tak globálne no. Na Česko, tak už ako ide to, že sa viete dobre najesť aj na cestách. No to jo, ale to na Slovensku taky už ne. Ho. Som od tam tuď přijel předevčí. Hej, nebo... a kde ste papali? Na kolibe niekde, že? Na kolibe som vôbec nebyl. A bol v Košicích, v Trenčíne, v Popradu, všude, ale výborne jídlo. Tak to ma teší. A byla jste tam někdy? Na Slovensku. Ne, v Popradě, v Trenčíně, v Košicích. Byla jsem, ale nedávno nie. No, to byste koukala, jak se to tam zlepšilo s vařením. No a to ma teší, tak to jsem ráda a musím to odpozorovat teda. Ale no. Já jsem chcela fandit tomu Česku, že jako to jde. Ne, to krásně, se tady zlepšilo, no, tak to je pravda. No a tak... Šepení. No to vůbec, jako... Ne, ale to je to vareně, ale v podstatě při pečení je to úplně o jinom a naozaj, keď... No, že to dáte do trouby, máte hodinu volno, nebo tak, no. No, pomedzi to se robia jiné věci, ale naozaj, keď člověk vidí, jako ty ľudia šťastně odcházejí z toho kurzu, tak... že nedúfali a neverili v seba. A nikto nebavilo, přišli iba za mě. Ale já v sebe věřím, já no, veď, ale vím, tak to je motivační. Ne, já nepotřebuji motivaci. Já jim, když si dám vejce, no, si říkám to tím nožem rozseknu, co se děje v té kuchyni, pak ale seknu, to lítá všude. Takový. Já vidím ty kuchaře, jak to dělají, takový štrávky, všechny stejný, to je vůbec netrefí. A to ani já ne. No vůbec. Teď to trvá všechno, furt to vyplachovat, tohle trochu cukru, kolik cukru, trochu vody. A proč se vždy tak tváříte při tom? Ne, protože to je hrozně takový, jako něco mě by to smysl. Ale nebojte se, na mojom kurze to už je předváženo. Předváženo? Předváženo. Že no, to předváženo. Ano, že už iba robíte toto, robot robí toto. Jo, a vím, no, takže bych si tam denně chodil vařit, to je divný, ne? Ne, tam jde o to, že budete hvězda každé oslavy, keď si vytvoríte dortík doma. No to já jsem i bez žádla hvězda každý oslavy. Já přijdu a oni mě dají jídlo za to, že jsem přišel. Rozumíte? Tak jo. No, mně to stačí, já se neptám, jak to dělali a takový. Já hrozně rád jim, zejména po několika hodinách. A jsem skromnej v jídle, já nejsem vybíravý vůbec. A co nejradšej máte? Cokoliv, hlavně abych neměl hlad. Zo sladkého. Tohle bylo teď výborný. Fakt? No, okay. A to, jak jsem to jedl, bylo to, jak mi to nejvíc chutná, než jsem vzal to tmavší, pak to s tím rybískem, tohle je takový barevně, ale to je tak věc půl hodiny, no, než to s ním. Okay. Na začátku si říkám, jaký modrý, bílý, já nemám rád ty světlý barvy. A co vás na tom odpudzuje? No, ta světlá barva. Ale je tam zamíšaná spirulina modrá, takže... Co tam je zamíšaná? A spirulina, to je jako spirulina? Prírodné barvivo, no. No tak to je možná to, co mě odpudzuje. To tak prečistí aj. Já jsem čistoučkej. A budete ještě víc? Ne, to je spirulina, jo. Modrá. Vážně, to je něco jako modrá skalice, jo. To je jako izomalt, víte? Jako iza, ne, ale já mám rád zmrzliny taky čokoládou, tmavý, světlý, to nemám rád. Takže kokos nič, jogurt nič. Jogurt, jako no, ale jogurt je dobrý, že je hned hotový a že je v nádobě. Že to pak vyhodíte a nic nezaprasíte, to je výhoda, to je hlavní výhoda jogurtu. Jogurt si dávám, protože to je jako praktický, ale taky já mám rád, když se s něčím tmavím. A druhá věc je,
Spirulina, to jsem ještě ne, to mi přijde jako chemikálie, ale je to půl hodinka, rád to sním. Dobře. To tak není tak, že bych to jako nesměl, to mám s každým jídlem. Čím víc jsem najedený, tím jsem jako vybíravější. No, já si vařím jedno jídlo, si vařím pořád. Aké? Okay. No to je můj recept takovej. A nepovětě? Ono bych se tím zesměšnil, tak to nemá jo, cenu. Takhle. Ale to si vařím každý den, celý léto. A každý den si říkám, dneska už to nebudu žrát. Také mesko. A to si říkám i ráno, říkám, ne, dneska už to nebudu žrát. A v 11 si říkám, co bych si udělal svoji ňamku? A udělám ale, si to. Ale to sladké vám něco chýba. Ne, sladký ne, já si moc sladký nedávám. Pardon? No to jsem si dal na vaší počest, jako, že jsme se sešli takhle. Tak no já moc sladkýho nejím. A to, co si vařím, to je maso. No veď, já jsem se pýtala, či masička, ale keď nechcete povedať, jaké, tak vás nejdem nutit. Já si vařím panenku. Jo, dobrý, no tak to není úplně jednoduché připravit, ale jako verím, že to už máte. Já mám speciální stroj na to a on pípá, kdy je to akorát. Taký kontaktný grill, nebo? Fakt jo. A on má barvy a pípá, já vím, že čtvrtý je to moje. Takže durh. Ty, ne, medium. Ty, a to jdu a vyndám to. A ty, už jdeš. A je to, ale, ne, ale maso je výhodný, že je rychle vlastně, no. No, ako ktoré a ako, aká príprava? No, žádná, to takhle tam dávam. No, počkejte, dávam. Ale máte to iba čisté, iba akože taká keto diet, že nemáte žiadnu prílohu? No, mám olej olivové a rukolu. A taký zemiačík? No, zemiačík je na půl hodiny. Ale ale sú aj také do mikrovlnky, už to tam iba strčíte, ne, a máte za dve minútky. No, to neznám. No, tak. Já si dělám chleba a někdy si ho udělám v topinkovači, wow. Se ohřeju. Okay. Ale to je, když jako dělám hostinu nebo tak. Keď jste hvězda té oslavy, že? No, já jsem sám. To je takový slavnostní oběd jenom pro mě. A pak si vždycky říkám, to bylo naposledy. No tak ono, když to máte za léto 60krát, tak už... A to je iba letný recept. Co? To je iba letný recept, to je iba cez léto, papáte. No jenom přes léto, no. Okay. No tak já tam pak od podzimu tolik nejsem, tak jim různě v restauracích, že? A tady jsem tak jako sám, tak si tam tohle vařím. A když přijede Ivanka, tak jí to taky uvařím. No a ona řekne, to snad ne, a začne vařit něco ona, ale bukáčik? Bubkáčik. Vás pochválí určitě. No,